Co nás zase napadnou, já to vím. A sakra. Máme problém. Já se bojím. Já taky. Zůstaň tady a já zaútočím. Dobře. Utekli, ale příště je chytím. Hahaha. Že v těchto lesích tady útočí vlci na naše divoký koně. Takže půjdou hezky na porážku. Ale kde jsou? Dobře, jednoho z nich má. Dobrý, jsi v pohodě, jsou to jenom pár škrábanců. Můžeš jít, neboj se, toho druhého taky chytím. Dobrý, už je mrtvý i ten druhý.